Vláda, ta ví, co není. Pojďte se, pán.
se Mazurovou. Tatíka ti zavete před vlastním právem. Já jsem si svoje zajistil. Co? Zpátky? A sednou. Zrovna vy, to já! Tohle bylo takovýho revizora první, hudobinec. Jak ti teda ho tam máte? Radši se postavit, ať mají všichni čistý čepečky. Nemocí se mu tam couhle jako nějaký špindír, je tak podlikačka. A to bych vláby z každýho kouta koukají jak sušený švestky. Na každou postel přijde nápis. Latinsky? Nebo v jinýzečního. Co je to za nemoc? Kdy to dostal? Proč to dostal? Od koho to dostal? Den, měsíc, rok? A taky datum. Počítat vlastně kolik? Už jsme učinili patřičná opatření. Držíme se hesla blíže přírodě. Co to je? Člověk je vlastně jednoduchý, ne? Když má umřít, tak umře, když se má uzdravit, jak se uzdraví. Jen žádný zdraví medicí. A vy byste se měl koukne, jak to vypadá u vás u soudu. Dozorci si mu tam v čekárně pěstujou husy. Přijde sklená housa, ta si jim plednou pod nohama. Ještě dneska to dám pocítnout. Kdyby jste byl náhodou tak by to... No, jo. A co ten, jak on se jmenuje? Takovej, co tam píše, no? To přísedící, co je platný, že rozumí paragrafu, když to z ní táhne jako ze sudu. On to prostě má od přírody. To tak, jak když vyjká cibuj nebo česnek, jak já. Málo platný. Výpol na prýho, jak to miminko jednou upustila kojina, od té doby je sněďka pány cítí vodka. No, proč jsi tu zamyslel, no? Jo, a jak tady Andrej píše, že jsem taky jenom člověk, tak potom já prosím nic ne. Že si nějaký takový malej hříšek myslíte. Tak... No, on je hřích a hřích. No, já říkám otevřeně. Úplatky beru, ale jaký úplatky? Štěňátka, a to jenom od Jozefčíka. Štěňátka, neštěňátka, Jozefčí, ne Jozefčí, úplatek je úplatek. A to tedy ne Antone Antonoviči, to jestli někdo vezme kožich pro manželku, tak to je! Vy za to nevěříte Boha, vy! Kostele váš člověk, neuvidí, jak je rokové! A co vy, Luko, Lukiči, vy jste přesto ze toho vzdělání, ne? Školní inspektor. Měl byste se podívat na ty vaše učitele, chování toho hrůza. Ten jeden jako takový nařvaný, jako co je. Ten vám dělá z katedry takový, jak chychty. Jo, kdyby to dělá na žádný, tak neřekni, třeba to musí být, ale co když pán Lebon to udělá na činitele? Pan Rizor by si mohl myslet, že to je na mě, to pán Lebon, to by mohlo moc špatně dopadnout. Proboha, co s ním mám dělat? Já mu to pořád říkám, ale kdyby mu byla taková komise, a on nám taky udělal takovou grimasu. A já potom dostal důdku, že děti učíme pacifismus. Ježišmarja, pacifismus. To už je asi takovej nevyspytatelnej zákon přírody. Študovaný člověk udělá ksichty a nebo je to možné. Ono se řekne věda a kultura. Ale člověk, aby se pořád přál, každý mu toho kafrá, a tady si chce ukázat, že tomu taky rozumí. To jsou všechno samý lapálie. Zatracený výkovní vrát. Co když najednou strčí hlad do dveří? A vy reagujete, teď vás tady mám. A kdo pak je správce chudobice? Zemlědýko! A zemlědýko! Jak už je tam až takový bordel? A vy tady jsou dře? Ale jak ty děti? Já ti dám, jak ty ne, že se nestydíš? A školní inspektor? Štichty, pacifismus, no hrůza! Pánové, co se to děje, jak je revizor? Ale ještě dělejte, že nic nevíte. No a co vy na to? Co já na to? Myslím, asi bude vojna s Turkem. A proč Turkem? A proč ne? Ale hovno! Kde to on se nebe? Já nejdu. Vidíte se, tady jsem dostal dopis. Co vy na to jako poštmistr? Co pak já, ale co vy, pane hejtmane? Já mám takový dojem, jestli tam mě návodou neposlali udání. Je ten revizor jede zrovna sem. Nemohl byste takhle jako ve vyšším zájmu. Takže ten dopis tak trošičku jako rozhodl. Jestli tam není stížnost, nebo náhodou dokonce korespondence. A když ne, tak to zase zalepíte. Ale to mě nemusíte učit, pane hejtman. To já dělám už dávno. A
pánové, ale čistě tak ze zajímavosti, co je do novýho. To vám je poučné, kam se na to hrabou v novinách. A o tom revizorovi jste nečet nic? Z Moskvy nic, ale takhle ze Saratova, kam jsem to rozdám? A jo, tady. O toho poručíka, pánové, to byste měli číst. To je úplná báze. Milý přítel, můj život plně v radováčka, samá panička, kutálka vyhrává, prapory mají. Samá panička, kutálka vyhrává, prapory mají. Život v radováčka. Díky mávají, ženziko sama slyší. A prapory perou. Děvčátka se ve vodě rouchají. No. Tak dost, na tohle lidko nemáme dál. Tak poslyšte, pane Špechine, buďte tak laskavý, jo, uspěči. Jak uvidíte stížnost, zadržte. Milé rád, to by se vám taky nemuselo vyplatit. Ale pánové, to je to zjadné. Řekli, že se to nebude někde vytrubovat. Takhle to zůstane pěkně, mezi náma v rodině. Já vlastně přišel jenom, abych vám nabídl tu čubičku, tam se počeli zahrají. To jste mi nedřel, to začíme čubičkama, zatracený díku gnívo. Najednou cvakne klika u měsíčku. To bude ten kol. Lidi, to je novina. Co se děje, zase něco? Vy se teda podržte. My přijdeme do hospody. Ne, já sama, já jsem začala, kdyby se to nepodala. Jo, jenom, že mi toho zase polovičku vynechala. Nevynechala, na mou duši, že nevynechala. Jenom mě to nám budete stát, jděte, pánové, proboha, já nevynechala. Vy jste to dala, tak si mě, to mouhá, srdce, končí, to by to, buďte, sedněte si, dáme, Tak, když jsem měla teda tu čest pod vás, odejít, když vás tak rozložil ten dopis, že ano, tak jsem si to namířila rovnou tady paní pošmistra. A v tom potkala mě. Jo, jenom, že to se zvracala. Od boudy ze Žemlena. Jo, od boudy ze Žemlena. Potkám tuhle dobřickou a povídám, a už jste to slyšela. Jenom, že ona už to měla. No, no tak jdouči jako od vaší kuchařky, že jo, která pro něco běžela. No, pro koněk. Pro koněk běžela. Ještě ne. Strkejte do mě pořád. Nepřerušujte mě, to se vám říká. Jakou nebo co? Ježíme. Najednou je tady Pavlina Ivánovna pořídá. Žaludek jako na vodě. Od rána jsem neměla ani kousek. Žaludek chudák, to ta Pavlina Ivánovna. No a že prej přivezli lososa. Jo, jako do hodpony. Jo, no a že by ho teda jako ochutnali. Jen si sedem v tom lososom a jednou takovej mladej člověk. Takovej slušního zevnějšku, civilizovaný. No jo, slušního zevnějšku, civil, vejde do lokálu, má vychování a tohle. Tu fyziognomii a hlavu tadyhle. Mě vám něco osvítilo a povídám tadyhle do Přinské. Tady něco nehraje. A Pavlína Ivánovna hnedka takhle jako nám na Hostinskýho, že jo, ale ona už je napřed měsíce. Ono tam má takový tvářičky, takovýhle, povede to. A to právě byl ten z vás teď. Kvěčka, ne, teď je to důležitý. Dušiko, vy nemáte hodně pro sebe. Pak to tady hryzda. A tak ten hostinský na to povídá. No, to je zlatý člověk. No, úředník. Nějaký Ivan Aleksandrovič. A co to? A
jedná firma. Takhle doslova dobře. Už tady byly patiny z hospody patinevitár, všechno na dlouh a šestá podlečka. To mě když praští a povědám, aha. Ne, Nastasio Petrovna, to já jsem řekla, aha. To jste řekla nejdřív, ale teď jsem řekla já, aha. Aha. A já, to, že tady takhle sedí, když on vlastně cestuje. Aha. Aha. Pánové. Pan, kdo? Co? No, úředník, co jste o něm ráčil dostat hlášení. Revizor! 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 Ale je to plán! Neplatí! Necestuje! No kdo by to byl jiný? Pana Boha, kde tam byli? V čísle je. Hned vedle schodu. Jo, tam jak se volně porvali ty tady. A jak je tady jdou? Už 14 dní! Pro Kristove počínáli. To by pokapralo, že jsem na vás říkat. Trestan si jednostal jídlo, na lidi svinčí, urnalo, no prostě hrůza. Pánové, pánové, co když jsme tam zajeli do těch hospody v plné paráde, a ty pan Řepáku, když tak, tak napřed duchovenstvo, pan Družičky, a to je pan Půl na toto pánové předpisy. Počkat, počkat, teď to nechá na mě. Já už jsem plával ve větší dlouka. A ještě medaily mi udělili. Vypravím se tam osobně. Alebo náčelníkem od policie. Slyšu to! Rozkaz, pane hejtman. Počáčka? Poslušila jsem Čeká. Kde je Prochorov? Poslušila jsem na strážnici, ale on je dneska už neslušný. Jak to? Přivezli ho po ránu úplně druhýho. Už jsme na něj vylili dva kýbly vody a on ne, a ne se probrat. Jsi to vypoštěvnil? Zbubujeme už to. A každý si vezme ulici. Jste v ulici, každý si vezme kotě a zavete v ulici až do hospodě. Ani zbytku. Rozumíš? Je moc večer. A do tebe vidím. Zameď na baráčo, tam to přijde, tak se něco sekne. Já znám pánové lidi, kteří si strkají stříbrný žičky do holinek. Ne, to prostě kupce, zhodně na cíl rovný formu, aby jsi musel brát celý balík. Má to dvě brčky a gale to jako major. Až. Pojďme, já to nechci vidět. A že se vzrušujete, nasadíte národu čepičky a máte to v duchu. Jo, čepičky, vám se to řekne. Po chodbách smrdí zemí, že to na člověka mrákoty a buf. A teda, jestli se mě začne hrabat v lejstře, tak toho nebude to čistý veselý. Aha. Náčelník policie. Vy se vlákáte, že vás taky se hrali, jak si to představujete? Já si jen odskočil. Ježiši, Kriste, my tady máme ohromný zvíře z Moskvy revizora. Náčelník policie močí na hlavu, jako nějaký čokl. Jako je pořádku, ve rozkazu mu to zamedá. Jenom aby nemohl celý radnici. Tak je to neplot, to nebo šetce. Strhnou ty toho studa. Víte tam předulí, že se jedná o nový projekt zkrášlování města, no. Čím víc se bourá, tím víc to vypadá, že jdou věci k lepšímu. Za tím fotem je strašného smetí haldy. Lze tam dám postavit pomník, ne? Vyšňuňka. Říká Babiška cár, učit se. A na to třetí si nezpomenu. No jenom, pomník postavím. A kdyby náhodou se pan revizor ptal na mužstvo, jako co a jak, tak všichni jako jeden muž musí říct, naprosto spokojení vaše excelence. Naprosto spokojení vaše excelence. Nebo je naprosto spokojení. To si osobně podá. Podá! Jo a kdyby náhodou přišla řeč na tu kapu, kam ty peníze přišly, tak měla bys to z blbosti bych schořela. Schořela! Tak, nasledat. Pane Hitman. Co? Šamli. Šamli na šamli. Kam to děli? Kde jsou? Ach, bože, Antošo, muži, no kam jdeš? Všechno kvůli tomu. Tak, pustit k zrcadlu. Navíš petlíček, sebe petličku. Antošo, ten, co ty, revizor, nevypadá,
až potom. Potom? Co jim to platí potom? A zapracený pitvidlo. Matinko, počkejte, já si to ještě tady trochu přištelím. Já ti dám náčinku, no. Jen slyšíš, že tu nekolem pošli strojho noco začne nakrucovat. Nejdřív z téhle strany, potom z téhle strany. Snad si nemyslíš, že pálí za tebou. Mám se zvláštit, Matinko, za hodinu se stejně všechno dovíme. Za hodinu. No to si teda děkuju, to jsi mě moc potěšila. Ještě, že neřekne za měsíc. Hej! Andročo! Ano, svaní! Jdeš rychle za nima a všechno zjistí. Hlavně jak vypadá, jestli mám oči černý nebo jaký. Už víš, že... A hned na tě zpátky, rozumíš, jo? Černý oči, aby nebylo špatný. A ty se nezávte, jdem! Kdyby tam troubil celý tu horní sluch, takhle dneska domů nedojedem. Dva měsíce se takhle tlučem. Jo, za tady má to rozfrca, teď se nic chlípe a kouká jako rizu. Krásně mi stačili, no jo, jenže on se ho musí Drahušek prezentírovat, ten pořád. Hej, Osipe, objednej pokoj, první dříví. Hej, Osipe, objednej oběd, luxusní a špatný byla nejsem stavěný. To je to aspoň nějaká veličina. On tam jde do Ivankovs, nebo co. A na každý zastávce, dáme si partičku. Malá dáva. Tak už si dohrál. Jo. Na té naší vesnici tam pomůže. Mít tam sice ten světský šum, a zase nemáš žádný starosti. Oženíš se. Lehneš si na pec. A cpeš se velkama. Ale ono, když se to vezme kolem a kolem, tak není let mozku. Když máš peníze, tak je život jako víno. Cikánský perečnice. Cvičený pustý. Kultura. Očen baša, já kultura. Jo, jednou se vozíš jako pán, tak spej se prasknutí, že ti oči vlejzají z nulku a druhý den by zranu dali pát, jako zrovna dneska já mám ale pána. Pošli. Došli. Ten jeho trouba tak čeko napakuje, ale aby mu peníze vydrželi, to ne. Řádit. Bez kočáru ani krok. Každý večer do teatru a za týden byl do prcu novej prak. A proč to všechno je? Protože se štítí práce. Takový renoši, kdy jsou mi odporní. Kdyby tak viděl tatíček, ten by ho seřezal, kdyby si 4 dny neset. Zemnečka, kdyby bylo zase už jsi se válel v té mojí posteli. Už se válel, nevím, co je postel. A kouč válel, podívej se na ten pelek. No, co se udělá vaší postel? Sice. A mnohý postoj, ne? Jo, posíte. Postoval. Kaba, nebyl by. To by se vzal, či nečinem si to dokouřil. Posíte, poslouchej. No. Skoč tam. Kam? Tam, do kuchyně, ať by přinesou obě. No nemá smysl, tam já nejdu. Co si to dovoluješ, ty dřeváku? No bylo spane, to opravdu nemá smysl, já jsem tam byl, hostinský řekne nedá. Tak to nedá, taková drzost, na to nemá právo. Nemá právo. Ale víte co? On taky povídal. Dobrý, takový hosti, to jsou sirky. Tak druhý hosti.
Vykašli se na Sinti a podívej, co říkáš? Mám hlad. Vy jste mi pět se zdá pěkný hosti, budu za hejtmanem, rozumíte? On ten tvůj pán je podvodník a budíš k ničemu. Takových vyžírků by bylo. Říkal. A ty seš rád ty dobytku, že mi to můžeš opakovat, co? No a říkal taky ještě, že jste pěkná kátra. No to přijde, udělá to sekeru a člověk s nima ani nemůže vyrazit futro. Ale já to tak nenechám. Zavřít ho nechám a zavřít, že bude. Říkal. Tak už toho ne, prosím tě. Spoč pro to jít. Mazej. Pane bože, já mám hlad, až bych brečel. Že já musel potkat toho kapitána v oběhu. Masný pacholit ferbla, až oči přichází. Seděli jsme spolu snad čtvrt hodiny a Hošku bál mě úplně do hola. Kotěk, já bych jet. Já bych si to s ním rozdal ještě jednou, ale tady taková díra, ani hokynář tu nedá nic na bůh. Pán mě postal, co tady zase sakra chcete. Nazdáre, Kršáku, jak se máme? No, jde to, jde to. A v podniku všechno, chlape. Hostů, dost. Poslouchej, kamaráde, mě ti do teďka nepřinesli. A trošku to popošou. Tak, no, pan Dolina, že s váma skončil a že vás bude ohlásit na policii. Ohlásí, tak ohlásí. Ale uznej, já přece něco jíst musím. Vždyť by se mě spadl nechal hodně. Kamaráde, já mám strašný chlap. Tady přestává legrace. Ale že se dělá bez peněz. A tak mu to vysvětlí. Ten si říká, to nemá cenu. Tak mu to vylož, rozumíš? Přece něco jíst musím. To si ten čupan myslí, že si bude rozkazovat, nebo co? Čupan, jo? Je úplný křeček. To jsem nějak žít nezažil, tohle. No. Sakraté, no, co bych ještě tak prodal. Kalhoty. Ne, kalhoty ne. To radši zemřu, ale doma mě uvidějí podle poslední módy. Měl jsem si vypůjčit ekvipáž. Fání objevit se tak v ekvipáži, to by něco, to by bylo. Přihnal bych se sousedovi představit, jak žíznivá čára. Předu světlo, vzadu osy, v libreji. Ten blbec. Pane bože, jak bych je. Přinesou. Ale pán dává na posteli. Já ti kašlu na tvýho pána. Kašlu, rozumíš? Tak co pak nám to dneska pomodili? Polívku a pečení. To je jako jenom dva chody. Dva. To je málo, kamaráde, to já nepřijmu. No, pán Bojda, že dáš moc. Dotýkej se toho. Kde je omáčka? Není. No to není. Když jsem šel dole půl kolem kuchyně, tak tam všechno jenom bublalo. A dvě paničky se tam spalilo sosem a bůh ví čím ještě. No, ono by bylo, ale není. Jak to není? Kde je losos? Kde jsou kotlety? No, jen pro pořádný lidi. Hovado, žíhaný, jiný se spolu. A já mám sušit hubu? Co pak to nejsou hosti jako já? Nejsou. A jaký jsou? No obyčejný, ale platěj. Kopy to s tebou se udělali. Tohle to je polívka. Nešáp! Ani mastný očko tam není. Smrdí to, chuť to nemá. Posype, tady máš ještě trochu zbylo. Tak. Tohle je prčí. Tohle. Ne, no týka, už jsem to jednou řekl, to si vyprošuju. Prosím tě. Vidlička to nejde zapíknout, uklid to nejde, jíst to nebudu. Protože bych to vám rozumím. Tu máš. A to je všechno. Všechno. To je všechno. Tak kde je předkyně? Salát, hors d'oeuvre, pasta, antipasta, studená mísa. Kde jsou mé zákusky? Mé dorty, cappuccino, likéry. No, a pojí to jako po vyprasku. Je to tak žaludku polita. Sakra, kdybych měl aspoň nějaký drobný
Poslal bych si pro suchou žemli, ale třeba tu dávají suchý housky zadarmo. Miloš, pane, kde jsem hejpan a a jsme v tom. Osipe, ten darivák mě přece udal. Hostinci. Osipe, co jestli nás zavřou? Zase na druhou stranu, ve vězení by mi museli dát najít, či jo? Ne, ne, ne. Jinak si nemysleli. Osipe, župan. Jinak si nemysleli. Já se klidně postavím, rozumíš? A řeknu jim, pánové, jak se můžete vůbec odvážit? Jak se můžete opovážit dovolit? Nejúctivější poklon. Jakožto zdejší hejtman je moje povinnost zajistit, aby bylo o naše hosty náležitě postaráno, že jo? A co já s tím mám dělat? To všechno hostinský, na něj běžte. Jo, maso jako prkno. Polívku jsem musel vylejt v oknu. Ani svíčky se tu nedají dát. Ale promiňte, já jsem nevím, kde všechno vyšetří. A kdybyste dovolili, abych na vás jiné ubytování. Ne, ne, co pak si nemyslíte, že nevím, jaké jiné ubytování je? Já sloužím Moskvě. Děti, já se kvůli tomu nechám dostat do kriminálu. Ale já to tak nemyslel. Není moc, teď je smálo. Káže stočí sotva tak na čaj a na cukr. A jestli jsem vzal nějaký úplatek, tak jenom maličko si něco do špajzu, nějaký ten hadřík. A že jsem dal někomu na mrzka, tak to je sprostá pomluva. Tak, ale mě namrzkat nedát. To si nemůžete dovolit. To bych se na to podíval. Já se vyrovnám. A mít peníze, tak tady v té díře už žádnou netrčím, víte? Já se vyslal. Když spustí hrůzu, že člověk nevychodí kam, a pak za pokus to stojí, za pěhla bude udržené. Jakožto zdejší hejtman je moje povinnost, pokud se reáčíte nacházet ve výrační tisti, tam jak si... Vy byste mi půjčte mi, já vám to vrátím. Na mě je spolek. Řekněme, 200 by stačily. Nebo 4. Ano, tak rovný 400. Ani to nepočítejte. Děkuji vám. Je vidět, že jste šlechetný člověk. Slova, vy to se vedete, že už tam budete spolec. Ale to může taky bude šestce. Čížníka. Ano, měl pane, pojďžím. Pán, posaďte se, prosím. Ale my raději postojíme, když dovolíte. Dovolte, abych nedovolil. Posaďte se, prosím vás, pánové. Kuraž, můžete si zachovat, to jsme inkognito. Jakože nevíme, co je zač. Tak jdeme tady s kolegou, policejním náčelníkem, na služební procházku. A já říkám, schválně zkontrolujeme hostinec. Já totiž nejsem jako jiný hejtmaní, který by se zkoukl. Já koukám, bylo se, že náležitě zacházeno. A je taková příjemná náhoda. Nebýt vás, tak prdnu buď jak dlouho. Ale dlouho nejráč. No, to nebych věděl. Protože jako když ti se jak se trošku dla nechte, bych ho rozmásl. Máte pravdu. To taky v takovým zapadá to mě. Tady člověk sami má starost, pan nejí, zdraví nešetří, nespí. Jenom, ale jak to udělat, aby se na nás naše vláda mohla spolehnout. A odměna? Přesně tak. Máte tady trošku vlhko? Vlhko? No. A ještě více ukončuji jako vztek. Takový kruzený host a štěnice ho trápí. Není tu trochu temno? Temno? Jako v prales. Kolikrát dostanu nějaký nápad, že? Chci to hodit na papír, tak nějak. Nemůžu. Tma a temno. Já bych třeba... Ale ne. Ne, nejsem poden. Já nikdo ani máli. Kdyby se mohlo sdělit, měl bych pro vás ve své domě rozkošný pokoj. Světlo, ticho. Ale ne, to by byla příliš veliká čest. O, naopak. Promiňte, jak si privát by byl daleko milejší. A to byste mě udělal na dost. A to teprve ví, že my tak rádi hosti. A zvlášť tam vypadá takového inteligentního člověka. Já vám nelichotím, já tak možná. Je vidět, že to myslíte skutečně upřímně.
jste mě zase volal. Samozřejmě, účet. Už jsem volal dva. Musím pamatovat ty tvý pitomý účty. Kolik to dělá? Ten jeden jste měl oběd. Všechno dohromady ty tatlo. Nenačte se obtěžovat. On počká. Vypadně peníze ti přinesou. Podle, taky pravda. Vy jste se chtěl zatím podívat na vymoženosti našeho města. Chuběvinec jsem. A proč? No jak se to vedeme? Pořádek a rozkvět. Ale... Nedáte, proč ne? A také bychom se mohli podívat do školy, na vyučování. Mají tam všelijaké předměty. O, tak to bych rád. Proč ne? A pak bychom navštívili třeba městské vězení. Vězení ne, ne, ne. Proč vězení? To třeba ten klub. Jak je ctě má hosté? Velmi pěkně skočte k mojí ženě a řekněte jí, že budeme psát svého hosta. A ty, to tady zatím všechno sebil a on dnes ke mně, k hejtmanovi, ruší každý den. A hlava se byla oradí. A tracená jedna bába, zvědavá bába. Katuša, ty strýdi! Ježišmarja, naše kariéra je v sázce! Ale uklidněte se, kmotřičko!
on teda nejkřišel na pana hejtmana postřeč. Naprošený byl, že se tady nenechá zavřít. No ale pak to obrátil. Prohodili si pár důvěrných slov a pak už to šlo. Ale všechno vám ve mně byla malá dušička. Ale komu teda čeho vy byste se bála? Vy nemáte funkci. Na vás nikdo nemůže. Jo, ale vy šlec vařme. Taky tam z nejmenší myšička se zachvěje. A je to není bledé. Ale ne, je mladý, mladoučkělý. Ale mluví rozumně. Dostanu chuť něco sepsat, ale vadí mi ta tma. A je černý nebo blond? Je to spíš tak jako do kaštana. A spočívá jako dvě jedna. Ježišu, pravda. Já jsem ale zapomněla. Pan Hlíkman dal panu náčelníku lízeček, ten ho dal mě a já ho zapomněla dát. Potra to mi říká. Je až teď. Ukaž momentiček tady. Lízeček to má. Pospíchám, drahoušku, měl jsem namáhle. Důvěřuj v milosrdenství Boží, za dvě kyselý okurky a půl porce kaviáru 2,25. No teda z toho nejsem moudrá, to do toho chrát okurky. On to psal ve spěchu na účet hostince. Jo. Připrav pokoj, ten žlut, tam všechno dobře dopadne. Najíme se v chudobinci, hlavně na chystej pink, ať tam mrchá kupec Abdulin, ať pošle to nejlepší, nebo mu z toho udělám zelná polívka s pečení za rovnou posunu. Nebo mu z toho udělám kůlničku. Líbám ti ručku, tvůj muž, hejtman, Anton Antonovič, skvotník, dmuchamovský, kvěstník, Antoťo, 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 počkej, dina. Pomoz mi s tím koupem. Pojďka, kaše, pácky,
Mně se u vás líbí, že mi pořád tak všechno ukazujete. To jinde mi neukazovali vůbec nic. A protože hlásím, že jinde ty koukají jenom na vlastní kapsu, když to u nás nemáme žádnou jinou myšlenku, než jak si vzorným plněním úkolů zasloužit uznání naší vlády. Až jsem se přijel. To byla znamenitá snídaně, to máte vždycky takovou snídaní. To jenom na počest takového významného hosta. Já rád. Víte, člověk tak nějak žije. A vytrhat si kvěří měl sám všeřet. Dálka vyhrává, rapory hlají. Žencyko se má a to bylo v porku. To bylo v Churovinici, že jo? Ano, prosím. Přesně tak. Už si vzpomínám. Postele tam. Jedna vedle druhý. Co pacienti, zdraví, zdraví, a že jsem nikoho neviděl. Bylo jich už jenom 10. Ostatní to přišlo. Když jsem se udělal vedení, takový Maroc přijde na vyšetření, a než překročí práh, už je mu dobře. Moc se jako mouky. Když se poslušně hlásí, tak všechno na nás vysí ta odpovědnost. Jiný by se na takovém místě staral, jak si namastit kapču, ale my tady ani v noci, jenom furt jak to udělat, abychom si vzorným plněním úkolů zasloužili uznání naší vlády. Upadne. Já taky rád uvažuju. Jo, poezie, to je moje pánové. Filozofie, poezie, někdy ve verších. No, jak říkáme? Premoze, co ty poznám? Pánové, a co takhle zábavičky? Pořádáte? Řekněme, kartičky, že by si člověk eventuálně... Ježišak, já o něj vidím do těch jeho kartiček. Oh, ani zdárni. Já ani nevím. Jak se to drží? A. Já se vám podívám na kulovýho krále a zvedne se ve mně taková jakási určklivost. A na mě včera trhnul stopku. A dovolte mi vám představit svůj rodinu. Moje choť Anna Andrejevna. Milostivá! Moje choť Anna Andrejevna. Milostivá, nesmírně mě těší, že jsem měl čas se s vámi poznat. Moje cena Maja. Potěšení je na mé straně. Nikoli, pravý opak je pravdou. Potěšení je na straně mé. Ale to mi říkáte jen tak. A. Prosím vás, laskavě, posaďte se. I státy po vaše pokojnosti vám je mi potěšení. Že když jen nedá, již sedí. Co? Již sedí. No. Já se ani neodvažuji. A jakou jste měl cestu? Nebo to nepříjemný vojáž? Oni se dodejte. Pro člověka, který je zvyklý komprenevu na veliký svět a nejednou tohle zaostalost. Oh, špinavé hospody. Teda jak vám muselo být? Za to milostivá, jak je mi teď. Jste tam jenom zvenkova. Venkov má taky své milostivá. Les, ty louky. Pochopitelně, Moskvanty, jo, Moskvy, tam se teprve žije, já tam do úřadu tady vždycky na svou rozdělit práci samozřejmě, už jsem měl být dávno ministerský rada, ale uznejte přát, mám já to za potřebu, no nemám, brát bych pořád za vám běhat s kartáčkem na vody v ruce a nahoru, pane excelence, nechtěl byste trochu přijet z lakýrky? Pane, co pořád stojíte? No posaďte se! Ne, to se ruší. My radši postojíme. Ale tak se posaďte, já na šarže nedám! Jaký pak cavy? Já sám nejradši všude proklouznu, nepozorovaně. No ale, co pak se dneska někde schováte? Co tvoje někam stačí? Nos, už to běží. Chlest. Pán Chlestakov jde! No. Jednou si milostivá mě dokonce spletli s hlavní vrchní velitel, představte si to. Vojáci vyběhli ze strážnice. Bacte zbraň! Nepomínejte! Herečky. A to jsou nějaké herečky. To byste nevěřili. Součas taky napíšu nějakou revu. Jo. Puška! Ty znáte tě. Puškina!
S tím si říkám. Každou chvíli se s ním potkám. Tak co, Puškine, ty kluku, jak to je? No, to víš, ona. To víš, a moc to nestojí. A vy taky píšete. Teda to musí být zajímavé, takový zpismavá. A Dolovin taky. Dolovin taky. Dolovin, jenom větší kusy, rozumíte? To už já toho napsal. Vykažo, hotelo. Ani si všechny ty tituly nepamatuju. Nechtěl jsem. No, znáte ty divadelní ředitele. Excelence, musíte nám něco napsat. Beru, napíšu, sepsal jsem to takřka za jedinej večer. Jedinej večer. Byli jsme to úplně paf, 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 můj kus. Já se to nezmyslela. Ale mama, tam je napsáno, že je to pana Dimace. Ona musí jít pořád jen, aby se se mohla hát. Ale měla si že jsi skutečně napsal pan Dimas. Ovšem, pak jsou ještě další tři a ty jsou moje. Teda jak by se to vždycky. A ta Ofel je taková komplikovaná povaha. Jo, ta Ofelie. Víte, co bych to měl zakrýt? Já uměním a literaturou přímo dých. Co má v Moskvě nějaké jméno, chodí ke mně. Pánové, až jdete do Moskvy, všichni musíte slíbit, že mě navštívíte. Samozřejmě. Pořádám taky bál. Bál. No to musí být nádhera, tak fuk! To byste nevěřili. Na stole leží kucí kladů. Melon, kolik byste řekli, že stál? 700. 700, prosím. A nebo bolíku. Bolíveček. Tu mi vozí až spaří. Paridíky. Odpavíte publičku. Ještě hodně, jo, ještě hodně. Ale ta vůně. Každý večer jsem na bále nebo na nějaký recepci. Nabliž máme takovou menší společnost. Německý ten. Velvyslanec. Anglický. Taky ten. Velvyslanec. A já. To se řekne, jo, hra. Ale nic tak člověka neutahá. Kolikrát se sotva dohrávu do čtvrtýho patra. Co plácám? Do čtvrtýho patra, já se bude zapomněl. Já mi to mezaníšu. A nebo ministr. Ministr, jednou roky se jakoby ministr ztratil, jo? Hned z toho bylo pozbížení, jako tam si to veme, kdo najde. Spice, generálové. Ale když bylo nejvíc, trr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 
Kurýř! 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 No, 30 tisíc kurýrů! Excelence, musíte to říct. Vy, kdo už jinej, a jsem nechtěl, že jo, a nakonec jsem dál řekl, pánové, já teda vem. Vemu. Ale to vám bolí, já? Žádný takový. To já nestrpím. Já mám uši. Moc tenký uši. Se mnou není žádná legrace. Já vám zvednu mandle. Zvednu moje mandličky. Já jsem u dvoje pečený vařený. Já se nemá lítr, je parlament. Příští týden budu jmenovaný tím Geigplup maršál. Co to má znamenat? Vaše excelenční rozbud. Nerad, že byste si trošičku odpočičinou. Odpočičinou, přijdu ten druh, to je odpočičinou. Ale vole, proč bych se odpočinul, že? Ta svačinka, pále, a ta madině. Výborná, výborná. Jsem spokojen. La parda, la parda, la parda.
teď se vyspí, pak zapíše do Moskvy a pak... Pan, Je to bychom měli rovnou říct té korunky, no jo, jo. A nebo ty korytové a to hlubine. A jo, a já musím vás slyšet něco. Ten je ale šarmantní. A Feša? Ty způsoby, jo, to z člověka udělá hlavní město, ty pohyby a všechno. Ta noblesa. Já ty jen mladíky zbožím. Já jsem prostě celá bez sebe. Ale já taky padla do boka. Jak se po mně v jednom kuse koukal šimasis. Ale na mě to se dívá po mně. Buď tak hodná a nechci ty ty. Aspoň teď s tím dej pokoj. Ale když on se na mě opravdu díval. No ona nepřestane a nepřestane. To bych vám tobě, prosím tě, vyměl. A díval se a díval. Jak začal o literatuře, tak se na mě kouk. A když hrál party s těma velislancema, tak se zase na mě kouk. No, možná jednou, jen tak mimochodem. Řekl si, no, kouknu se taky na ní, aby se neřekl. Ještě nám
jsme sami švanění, tak co, kamaráde, co nám povíš? Co? Co si říká, ty to ženský! Mámo, já to mohla nechat! Je toho ženský! A to pánkou, a to... Řekni nám, to Kriminálovi, no. Je to zeme, co? Když se může po někým svést, tak... Alebo ne? No, no. Víte, na to žádné, to pojde. On si potrpí. Všem to uměj musí jít tady po podrátka. A ty seš... Kamaráde, moc fajný člověk. A teď se posuneme, tak já bych ho stolu nosit toho. Tak herko, vyhne toho ženský. To je srdu, ten se všechno zdá jako zubým slovu. Tak co, kamaráde, jak ten tvůj plán, jak se mu líbí po cestě? Čemu on si tak nejvíc všiml? No, když se mu líbí, víte? Právě se mu líbí, když ho všude pořádně všimou. Jo, a tak já bych bylo pořádný dost, jedný, no. Pořádný znač. No, pořádný, víte. Já jsem jenom hodný člověk. Ale i na to on si to vidí. Všude, kde jsou lidi. Čá, zeptal se. Tak to jsou asi ty. Jak se o tebe postarali? Špatně, pane, špatně. Ale, ale. Tak to ať jedu do Moskvy. Tak mi to připomeň, až to budu psát. Právě. Už šmojo, zprávu. Tohle kamaráde, tady to máš čaj. A tady máš ještě na plecníky. Pomovat tě blá rodí. Pomoz ten podzemnímu člověku. A kdo to máš nezdraví? A jaký moči on nejvíc dá? Moči, moči. No, na tu moči, no. No tak ono, ono jim to půjde vědět. A osype ten druhý pan má takovejhle nosánek. Pojďme na to pozdravit. Já tě ještě přidám na ten čaj. A děkuju. A ty vrcničky. Ej, kurba nevypadne. Pojďme, že to jsou. Pojďme, že to jsou. Můžeš jako to jsou. Kamaráde. Je to tady pěkně zařít a šedet na prostí. Jako doma, jako doma. Ty se postavíš do dveří, ani znovu, rozumíš? Žádný cizí nesmí do dveří. Hlavně ne kupci. Kdybych si viděl někoho, že si chce jít stěžovat, tak ho takhle chytneš za límec a takový pomůžeš. Žádný mazlej. Proboha, pánové, tak se hřete, ke dvoru jezdí, pan Lobetro zjednáte vám to všechno. Dobrej, co myslíte, ale kdybych chtělo něco udělat? A to co? No něco je, že co? No, jo, myslíte, pojďte. To jo. Jo, moment. Co když začne vyvádět, je to činitel? Ledaže? Ledaže co? Ledaže by se to nastačilo jako zběrka na nějaký pomník. A nebo jakože přišli poštou peníze a neví se pro koho. No jo, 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 jen abyste tou poštou nevodečili, vy a nikam hodně daleko. Ne, pánové, takhle se to civilizovaný společnosti neděláme. A proč je nás tu celý regiment? To se musí hezky pojednou a hezky bez těžma očima. Ne, přece vy stíhli stát, tak ať to má nějakou únovec, ne? Vy jako Alos budete Já? Raději si vás ústát. Vy jste mu dělal pohoď. Já jsem mi dělal, vy mě nemohli. Co inspektor? Pedagogové. No přátelé, já nemůžu. Na nějakou nový nadřízení mě už tak vychovali. Já na celý stuhnu a tohle byli zvolte ty jazyk střevin. Já si udělám s tebou. Vy co šlo o to 30? Jo, jo, 30, jo. Páni, já mám hlavu jako střed. Ale jinak to tu špatný rozhodně není. Slečna dcera nevypadá zlé. A matička, ta by se dala říct ty ve špajzu. Páni, ten život je ale věc. Že stojí při mě.
Dovolte, abych se představil. Jsem okresní soudce Jabkin. Jabkin, s dovolením. A soudce. Ano, prosím. V 16. roce jsem byl nasazen na 3 roky a zastávám tu funkci do dnes. To je krásné povolání. Co to držíte v té ruce? Nic, prosím. Jak to, že nic? Ty, jsou to peníze? To snad ani ne. Já už se vidím, jak těmi jsou nasypí. Ovšem, peníze. To je konec. Ale já nic, já přísám, to nejsou moje. Že ne? Tak to já bych si je třeba půjčil, řekl. Ale ovšem s radostí. To víte, měl jsem cestou mimořádné výdaje, tuhle něco, tamhle něco. To je taková maličkost. Je mi ctí, že si můžu úctou a oddaností zasloužit, že slibuji, že se mi nasnažím. Nemá problema. Nebudu vás dále zdržovat. To se nestalo, přijďte zas. Sympatický chlapík, trošku koktáno. Dovolte, abych se představil. Přednosta poštovního úřadu Špeky. Špeky? To by to do vás řekl člověč. Dobrý den, posaďte se, posaďte. Vy tady bydlíte a žijete pořád, že? Tak jest! Mně se tady u vás ví. Moc lidí tu nemáte, no ale nakonec není to Moskva, no ne? Tak jest! Byl jste někdy v Moskvě? Žádný jelin. Ohromný pontón. Jaký je váš názor? Tak jest! Někdy člověk ale ruku na srdce. Vy v tom nejzapadlejším koutě najde pravé štěstí. A neříkejte pořád, tak jest, tak jest. Já se s váma chci popovídat. To tu tak jest. No. Někdy člověku stačí málo, aby si ho vážili, aby ho uctívali, aby ho eventuálně milovali. Jest tomu tak. Rád, že si rozumíme. Víte, já jsem měl cestou, tak jak to řekl, mimořádné vydání. A mimořádné vydání vyžaduje mimořádné opatření. Budu si považovat. Bude mi štěstím. Budu připraven. No, děkuji vám, děkuji moc krát. Ale nebudu vás již déle obtěžovat tou svou a byl bych děčen za připomínky k tomu poštovnímu úřadu. Ale prosím, Špeky, přijďte zás. Taky uslužný, mám rád takové lidi. Tak jest. Dovolte, abych se představil. Školní inspektor Chlopov. Luka Lukič. Luko Lukiči, vítám vás, posaďte se. Ano, tak se neoslíchejte, jen se posaďte. Jdouni. Bože, s tím se nepočítat. Vzít či nevzít. Ale jen si vezměte, pravda není jako z Moskvy. V Moskvě to jsou jiné doutníky. To byste koukal. Oheň. Ale člověče, ty to držíte v obrácení, z toho celý rozlámal. Je. Yeah. Vy nejste zrovna fajn Špekr, jak na vás koukám, co? To já zase jo. Tohle a všem. To je moje. A co vy? No povězte, ne, jak jste. Černé. Nebo pro. Nebo snad srsavé. Co? Já se neosměluji. Ale jen co osměl, tak chci znát vaše ústo. Poslušně hlásím. Co to bláboli? Jen se nedělejte, já vím, že žádná panička před váma není jistá. A nebo jste radši na odvážné školačky? Už se červená. Já na to přišel. Školačky jsem. Školačky. Netroubám si vaše exlaxace. Myslím, že otočíme list. Mohli bychom otočit takový barevný list. Obrázkama, co? Řekněme, 300 let jste mi půjčil. Půjčil. A moc vejmi. Kdo by měl u sebe? Mám! Sláva! I díky, že jsem vám
zavázal, nesmírně. Tak já vás ještě nebudu tento... Ano, jistě, jistě. Přijďte zás, Lupo, Lupiči, starý kamaráde. Kde to tak se představíš, ani z práce chudovince? Jsem Veronika, a že mi... Labardan! Ano, prosím, já jsem tu čest vás provést. To byla zrna militářská. A ta Madeira. No, pro vás všecko. Já si pohrdím na vybranou kuchyni. Poslouchejte, nebyl byste včera o trošičku vyšší. To bude asi tím, že se člověk při vykonávání povinnosti vůbec nečetří. Pojď byste, a to si prosím, račte tu šetři. Zásil ty zdržuje, anebo... Soudce. Běhá za zajícema a v úřední místo se si drží psi, prosím. Co bych vám nepovídl? Tady je to samé vydáš. V tomhle městě mrcha na mrše sedí a mrcha mrchou pohán. Jedinej pořádný člověk je tu policejní náčelník. No. Ale i ten, abych pravdu řekl, je velká svině. Velká svině. Teda svině bolšaj. Jak má tam hledeš, potom vypadá? Když jsi si přáhla, to napíšte. Jo, sepište mi to, člověk se cestou kolikrát budí, bude mi stří. A co takhle vidíš? Máte? Dvě dospělí dětičky. A jak pak se ráčí? Vy se zajímáte, jak se ráčí jmenovat? Ano, je to zajímavé. Nikofor, Termofor, Christofor. Semafor! To je rozkošné. No, tak už vás nebudu zdržovat. Ale nic se nestalo, jak vyjde, přijďte za... Počkejte, vraťte se! Tam, pam! Jak si... Jste mi podána vydání, že ano? Přesně tak. Jinak už mám velice rád. Téměř ochotně. Jsem o to ráda. Dovolte, abychom se představili. Aj Polčenská, Nastasia Petrovna, statkářka. Dobčinská, Pavlína Ivánovna, taky statkářka. A my se známe! Vy jste tady v tom takovým informačním oddělení, že? No sám, co vám včera narazili. Děkuju za hoptání. No, to jsem rád. A co takhle tušky na vy znájete? No, a peníze znájete? Peníze. Řekněme tisíc. Takovou sumu vy nemáte. No u sebe momentálně bohužel nemám. To když ne tisíc, řekněme aspoň stovečka, kdyby byla, že? Teda 40. Vy nemáte. Já prosím 25, to je vše. Tak, prošacujte tady na prytíru. Vidíš, že taky nejsou. A, se s tím nehledejte. 65 jsou první peníze, tak to bych měli. Těšilo mě, dámy, těšilo mě. Zase, říďte. Ale ti děti ještě jednu službičku. No. Že jsem tak směla. To víte, samotinka. Pověste samotinkem, dobrý. No co to? No, kdyby to nevadilo, až přijedete do té Moskvy, jestli byste tam mohl říct všem těm hodnostářům, senátorů a admirálů. A co kontra admirálů? Že těm nějaký. Polní maršály. Jestli mohou koupat. A řekněte jim, že v tom a v tom městě žije Nastasia Petrovna Bobčinská. Tak, prostě jenom tak. No, to jistě všechny hrozně potěší. Ano, takže tam žije Pavlína Ivánovna Dobčinská. Ty budou štěstím úplně bez sebe. Pojďme, uctivá služebníka. Za 65. Uctivá služebníka. Těšilo mě, já. Tady já funkcionářů.
Mně se zdá, že mě považují za nějak pěkně velký zvíře. Já bych o to měl napsat trapičky. No teda, do novin každý den. No jasně. Osipe, pero a papír. Tak, kolik pak to vlastně máme? Tři a tři je šest. Tadle od hejtmana, to je nějaká mastra. Už to překročilo tisíc. Pane kapitále, teď vás smíte policit. To koukáš ty hňupy, jak se nedoví, co? Je to špatný nos, pane, ale víte co? No. Pojďte, ne, dejte na mě. Ale co to zase, prosím tě, do tebe vdělo? Podívejte se. Ono, víte, od samce až pod samce. Pouhli jsme se takhle úplně víc. Když už zase malé. Teď jsem si ještě ani neužil. A když tak, ty? Ono nejlepší je zmizet včas, rozumíte? Oni si myslí, že jste někdo jiný. A taky pan tatíček se bude zlobit, kde jste tak dlouho. Moje posrny. Zrovna mi stává letět. Dobře, Osip, dobře. Ale nejdřív odneseš tenhle ten papír na poštu. Kde on to bydlí, ten trapičky? To je Poštovská ulice nebo Hrachová. A třeba Poštovská ulice. Tak, pospěš si, pospěš. Máte čkulečí malý, víte, ono skoro škoda každý chvíle. Kam se hrny šlape, on zatá! Kam se hrny šlape, on zatá! Kam se hrny šlape, on zatá! Tady je vaše, oskou! Ale tady bylo všecko, milostný, tady jde všechno, to je moc důležité. Ale tak zkuste nás tam. Lidi, co byste rádi? Milosti! Vaše milosti se utíká! Pustit! Milosti! Milosti! No co byste začal? Zdraví se, tatíne, vaše milosti. A co pak byste rádi? Velké protivenství nás postilo, milosti, velké protivenství. Co ti myslíte? Ale hejtman, ten náš hejtman, jak ten se po nás fosí, ani se nezeptá co a jak chytneče za bránu. Ech ty to tohle, a kdybychom si ho nevašili, ženuška dostane na šaty, curka dostane na šaty, nadmáma dostane komoutu cukru, jemu je to porad málo. Oj, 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 do krámu plítne, a co přibytý není, všecko se bere. Takhle je to. A to svátek slaví na Antona, a to my mu toho nanosíme. Ale on, že taky svátek slaví nám vše sváty, a to musíme nanosit znova. Jo, to mi loupeš. Za to pošlu na Sibiř. Pošli toho kam chcete a jebat, co on nejdá. Tak, milosti. Ale pánové, úplatky, úplatky neberu, úplatky ne. To kdyby takhle řekněme, penízky, jo, půjči, 300. Co? Hetkete háru, jak to? Milosti. Říkám, úplatky neberu. Milost, pane, hloupej do dáma, hloupější to nebere, to se nám po testě bude hodit. A teď tak to. Samozřejmě, ukáč. Buďte tu na slavosti, jestli nepomůžete, fícha už nikdo. To by si takhle dal obrátku na krk. Pomůžu, to víte, že pomůžu, spolehněte se. Spolehněte. Milosti, děkujeme. Když je mě nemůžu jinak, ale nás trvěli do mě. Pusti nás! Matko! Pusti! Co pak bys ráda? Smilujeme se nad námi! A myslíš, prosby naše oče a dobroče! My tam musíme! Pusti! Spasiteli nebohý! Co pak byste zač? Už se to máte na tamu Ivanové zasáhnout! No moment, moment, matky! Jedna podelný jest. Ochranče drahá, to ti padochy náš hejtman. Koleru na ní, na jeho děti z 35, aby mu střecha schořila nad hlavou, nemůže nám teda s mandolem. No dobře, dobře, dobře. Já pořád nevím, po co jde. Každý, aby mu dostřelali muže a vzali na vojnu. A to jsme ani nebyli na řadě. A taky si, že tam nejde proti zákonu. To že udělal. Udělal ten pravsák mizerná. Aby se smažil vděčný bohu. A jestli má otce živýho, aby se udávala, se plnil.
Měl rukovací klíčí, no taky pěkná mazavka. Přesta psu, tak si zalez na mě. Prej na to ty potřebuješ muže. Co je bylo toho kreditovi? A on zas, stejně jako zloděj. A jestliže ještě víc neukrad, však on ještě ukradne. Co já si tu počnu samotná? Jsem taková tichá, klidná žena. Já mi se návrhy, jo, přímo jsem to propadla na hrůzí. Stačí, stačí, matko, stačí. Haha, a teď ty, no a co? Já sama pletla. O, jsou krásné, no a po co jde? Já taky kvůli hejtmanovi. No a tak rychle, rychle. Dám mi nasekat, pátuško. Jak to? Ale on, ženský se na druhu poprali. Policie přišla s křížkem do plusu, tak chytili mě a nařezali mi. Až jsem tudyhle, tadyhle měla živý matku. Ale ono, matko, co já s tím? Dobře, nic, ale plán. A tam platí pokud, když se spadl. Mám to zřík na tvého štěstí. No to... Měl by se ty peníze neodpodili, já? Ano, dobře, dobře. Já hledám příkaz. Příkaz. Příkaz, tak. Příkaz. Vokručička, pojďme. Já sama pletla. Sama krásný. Krásný. Poručím se. Dejte. Páni, těch se slezlo. Lidi, dneska ne. Dneska už ne. Zítra mám důležit. Prosím tě, dohodě. Lidičky, zavíráme. Dneska jsme končili. A zítra, rozumíte, zítra. Mají to dojdu, mají to dojdu a žaději. I tam tu čeru na dojku, čtoby jechal paskary. Já vám skažu, a nic si kryje, ta volu ta volu. Já vám skažu, a nic si kryje, ta volu ta volu ta volu. Za poslední větku najivu, kočár s párem malete. Pojedeme do hotelu, joj, to bude zábavné. Za poslední pětku najmu, kočár s párem balete. Pojedeme do hotelu, joj, to bude zábavné. Jedna pletka, jedna pletka, druhá pletka, druhá pletka, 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 zpichuje se baleta. Zakousneme do ručičku, joj, na ženský jazdnost. Tvojka bůzu malenka, zmatrka osmaletka, už mackuje mě maletka. Považujete za muže, který, musíte mi říct, byste měla nikam namířit. Neměla. A proč jste neměla nikam namířit? Já myslela, jestli tady není maminka. Ne. Vy musíte říct, proč jste neměla nikam namířit. Já vám to asi překazila ty plány. Oh, vaše oči, milostivá, jsou na všechny plány. Že z toho polze slyšet velký mě inspiruje tak půvabná dáma. Dovolte mi, abych vám směl nabídnout, co říkám všetli. Vy byste si zasloužila trůn. Myslíte? Jistě. Já už bych se na
šál, slečno. Proto se mi posmíváte, že jsem zvenkova, že? Tak jež bych měl být tím šálem a ovlíme vaše bělosná ramena. Já teda nevím, jak to myslíte s tím šálem, ale to máme počasí dvě kdy, že? Na jakékoliv počasí. Já vás chtěla poprosit, jestli jste mě nedepsal nějaké verše do památníčky. Verše, těch já zvám. A povězte, jaké verše mě tam napíšete. Na to verše to můj verš. Vážně, co já už bych napsal, tak třeba... O člověče, jenž protivenství na Boha ví, a co na to záleží, když vám chci odevřít své srdce plné lásky. Lásky? Já nevím, co je to láska. Se stále odtahujete, bude nám se vydat jako líp takhle blízko. A proč blízko? Daleko jako blízko. A proč daleko, blízko jako daleko. Slečno, dovolte, abych vás měl sevřít ve své náruči. Jejde, jak by tam něco letělo, kapka nebo nějaký pták nebo sokol. Kapka to byla, život nebo smrt. Já ovšem nechápu. Jestli se nemýlím, tak jsem se chtěl vyznat, jestli jsi duch mé dceři. Nikoli, milostivá. Jediná byste, paní mého srdce. Zůstane mi malá smrt opětována, pak s Bohem mrzký svět. S plamenem v ruky žádám vás o ruku. Ale promiňte mi ještě jednu malou poznámku. No. Já jsem totiž jaksi částečně vdáma! A co na tom záleží, láska ho přináší. Uklidíme se do stínu Borotrysku. Milosti vám vaši ručku. Ale máte mě ručku. A že já bych se potřeba udělat. A kauč nebyl vodovodně. Tak jste s Ivanem Alexandrovičem šoupali. Požehnej vám, pánu. Ne, ne, ne. Je opravdické ženě.
Nádherný boháč, rozumíte? Chci, aby tu novinu, tu šťastnou novinu věděl první. A tak to vás nesmíme zdržovat. Doufám, že se nám šťastně vrátí. No jistě, máte mě tady hned naspět. Tak. O, jsem dojat. Matičko. Lásku. A kdy vás smíme čekat, excelence? Zítra, nejpozději, pozic. Nashledanou. Nashledanou. Vaše vyskupení. Aleksandrovič. Nashledanou. S Bohem. Tak co?
tebou hejtmanuje. A když ona mi teď pohla kápnout vysoká funkce, když on je jedna ruka s tím ministrem, stačí, abych natěl slovo a můžu to dotáhnout až na generála. Všecko bude. Aha, tak je takový generál. Přes prsa šerpu. Modrou. Nebo červenou. Tak aby se ti líbilo. A přišla modrá. Ale ta červená by byla za hrozit. Pane, panice plná lidí. Ale všechno musí stranou. Radové, kapitáni, hejtmani, nebo se obě dva u gubernátora. Co má honorace? Tamhle v koutku se krčí hejtman. Ruku na čepici. Kurva, to bude život. Já už tam teď hrubostí. Představte, že teď je před náma nový život. No teď už si nebudeš hodit zajte s nějakým čovičkářem od soudu. Sem k nám budou chodit baroni. Samá honorace. Nobl způsoby. Kolikrát platneš takový slovo. Ale slovo jsem slovo. No dokud si byl jen hejtman. A tady se tam jedí takový dvě rybičky, víš? Jak ono se to zakrapené? Už rádlo pro bohy. No, ty taky myslíš, je na ten bachor. Místo, aby si měl na starost, jaký budeme mít v Moskvě dům. V mém pokoji bude taková vůně. Ty nejlepší francouzský parfémy. Že člověk nebude moct ani vejít. Jedině, když přibouří oči, od toho bude krát. A to jsou k nám hovky. Chovat kráčil. A jak se máte, holubkové? Co kšefty? Co vás to navádlo? Žalovat na mě vy, hokináři, vy širečkáři, vy potvory mořský smradlavý, vy! Bože, Alboša, ty máš zase výrazy. Seru ti na výrazy. Víte, ten činitel, který mu jste si stěžovali, si bere můj dceru, a? A teď je to učejte! Jo, brát lidi na hůl, to jo. Hodí mi dodávku pro era. 100 tisíc na tom nahradu. Pa, potom přijdou 20 doktů, přinesou darem pro mě a ještě čekají, že dostanou medaily! Veliké sochy, díky naše, Antone, já to ničí, aha, slavičky ty jsi malý, člověk nám to napískal, přísahá, že už se to nikdy nestane, jak to máme odpíkat, já už se ne, slavičku, teď mě tu kňučíš. A proč? Protože jsem nahoře! Protože jsem vyhrál. Jo, kdyby se karta obrátila. Tak bys mě zažíval pouzbě, ty to bytku a ještě v kamene přimáč. Smiluj se, Antone, Antone, žít se smiluj, teď se smiluj. Předtím, jo, nežádí. Ať vás vrčí. Potrestám. Já nejsem mstivý. Ale teď špicujte už. Dávám se koho si vede víte. Tak doufám, že to neodvídete nějakým smradlavým jeseterem nebo hovolí cukru. Plavte! A smrk. Co to slyším, to je ale výhra. Konečně se na vás usmálo štěstí. Milostivá paní. Slečno. Delikátní polištěčky, sami radování. A všechno, že by měl ten, a já to mimo mě.
a povídají, že prej můj man bude svatba. Pohlava mě taková radost, že povídám tady mužovi. Tak se konečně dočkala. No a myslím si, tak dlouho vybírali, teď má co chtěla. Taková náhoda, že... A tak pláču a pláču, až mě popadla škytanka. Pane Helko, pane Helko, slunečné dlouhání z policie. A hlavně zdravíčko. Děkuju, děkuju, hrvete si. Tak nám slunečně pověste, jak to bude šlo, to a já to dopovím. No, ročná uvětšení, rád, že požára u ruky. Ovšem, neuvěřitelně vybraný způsob. Jak pomávám jednání, no, já to dělám. Ano, Andrej jedno pravil, pouze s ohledem na vaše vynikající přednost. No, původ se nezapře to vychování a ten tón. Pro mě milostivá, život je bublina. Bublina. Proto dovedu ocenit vaše vzácné kvapky. No ale mama, to říká mě, pouštá, nepeď se do věcí, které nerozumíš. Já řekla tak jako, mě tak ze slušnosti by se ani nenadáli, ale tomu von vám klet na kolena a strašně ušlechtile zvolal. Chcete ze mě učinit nejnešťastnějšího dvora pod sluncem? Ach, ano, Andrej, vyhovte mému vášnivému citu, nebo budu muset život svůj ukončit smrtí. Ale mama, to říkám opravdu po mně. O tobě byla taky řeč, já ti to neberu. A pořád bych vyvažoval, já si něco udělám, já jsem všeho schopný, já se zase švědnu. Ale říkejte. No, jak to jdu posud. Na obě oči, ještě větší brevíky, větší štěstí. A to byste si teď Antonovičí mohl koupit tu čubičku, ne? Ale co mě vždy teď pojel? Přijďte si nebrá, kdybyste to nebyla vy, ale vám to tak přeju. A že se tak smělej. Kde pak je pan Ženík? Že prej hodně? Jenom na jeden den, mám on důležitý zasedá. On měl totiž za svým velice bohatým strejčkem. Já si pro požehnání. Jo, se tam, no. Čík! A, zdravá, zdravá. Zdravá, uvěčka. Slyšete si stále v Moskvě. Víte, takový, jestli to chápete, takový zapotlý venkovský vzduch. Já si to pravdě. On tam teď bude muž. Choď, on že na generála. Komu pán, to musí tě svatit, že ho mají obě si ten se neutopí. No, mají obě si ten se neutopí. Čekají, tam by ten generál tušel jako prezident. Tak, on musí zubit na generála, no vytahovat to přeumí. A jestli pak na nás nezapomenete? Například, kdybyste něco přihodila nějaká služební nehoda, zatačíte. Podívejte se, já tam na přes rok vedu do Moskvy synka. Víte, chtěl bych ho utat v týdnu státu, jako pod penzí. Že bys na něm držel ochranou ruku. Ale já zase, proč ne? Děkuji. Prosím tě, ty bys taky furt jenom sliboval. Především, kde má to bezvíčanek a pak. Máme my to vůbec zapotřebí. No proč bych to neudělal jsem tam? No to se budeš starat o každou chamrát. Slyšíte, jak to na nás mluví? No jo, oni nezvali, to je horší než 10 pejmanů. A ty to není u pořádky poručíka, který ho by ona nemohl plovat. Yeah.
kolíma milostivá paní, milostivá slajčino. Jaký já? Tak ten váš to stát, co jsme si všichni mysleli, že je revizor, tak ten žádný revizor je. Dobře. Revizor, nic takového, tady to stojí černý na bílý. Kde jste to sebral? Sám to tu píše. Přiběhli za mnou s dopisem, mrknul adresu Moskva, Poštovská ulice. Až jsem se musel chytit stolu. Tak! A je to tady povídat. Posílá vládě hlášení. Tak jsem to rozletl. Vy jste to rozletl, jste se pomovážil. Na hrote rozlepit dopis úředního činitele. A teď on nebyl žádný úřední ani činitel. Tak co právě podle vás, chytráku, kriminálníku? Ani posel, ani mosel. Co já vím, zkrátka ani v městě panáček, ani na vsi sedláček. Že jste ani posel, ani mosel. Co to dovolili, já vás dám zavřít, člověče, svistunout. Vy mě? Až vy mě nevynesete, já vás. Dejte pokoj. A víte vy, že on si bude brát moji dceru? Že já budu generálem? Aha. A že já se postěhuji do Moskvy, ne? Vy se nepostěhujete, vy se postěhujete na Sibiř. O to já se zasloužím. Ale hejtmane, vy nevíte, co si běž, tak já nevím. Hledě, já vám to radši přečtu. Chcete? Jo. Musím ti sdělit, milí trapičkine, jaké se tady se mnou dějí kotrmelce. Cestou jsem v kartách prohrával kalhoty a Hostinský mě chtěl už poslat za mříže. Když najednou, přece jenom je na mě vidět ta Moskva, najednou mě celý město začalo pokládat za nějaký veliký zvíře. Snad za gubernátora. Hejtman mě přestěhoval k sobě, mám se jako paša. Koukám, jak bych usvěděl jeho ženu s dcerou. Ještě nevím, s kterou si začne. Nejspíš s Matinkou. Nejspíš Havák ke všem službám. Člověče, ty lidi jsou tady tak originální, že bys je měl vrazit do nějakého fejetonu. Vem si třeba hejtmana. To je tady číslo jedna. Je pitomej jak mec. Tak se podívejte. Je pitomej jak mecky. To se tam přicel, vy. A proč jsi to dělal, prosím? A vy nečetřete, dál. Hejtman je pitomej jak necký. A co to pořád napadujete? To se jenom jednou. Pitomej jak necký. Pošli jste. Jsem jako kdyby... Tady se o mě vyjadřuje neslušně. Všechno tak. Pošmiste, jako by vypadl naší domovnici Soka. Taky takovej kořák. Zprávce chudobince. A co jste se tak zarazil? A tak mě rozkřípalý pero. Ukaž mi ano lepší oči. Ne, tady se to může přeskočit a tam dám to čtyř. No čím já to rozluštím? A ty všechno, nebude kávat. Vy jde bude kvůli zprávku. Prosím. Zprávce chudobince, uvaž sviní pentli a váž. Já že nevím, co je mejdlo? Pana Kostka. Ještě, že mě vynechal. Ale nevynechal. Soudce je... Tak nevynechal. Ale pánové, koho to má baví taková pitomo? A zrovna. Ano, ještě je to soudce. Soudce je úplný paralytik. To je asi francouzský. Ne, to je něco horšího. Ale jinak si na ně nemůžu stěžovat. Hostí mě a peněz mi dají, co si řeknu. Asi se taky vrhnu na literaturu, jinak bych se ukousal. Moje duše míří vysoko, vysoko. Zatím tě zdravím, tvůj Chlestako. Moskva, Poštovská ulice, když se vejde, do dvora, tak je to třetí patro napravo. To je ráno, ten vidro. Zničil mě, na čistá zále. To je čistá zále. Vidro, tady je, aktivita.
se mu dá zapsáno nejlepší koně. Proboha, pánové, máte to vytáhl 300! Ne, ne, taky. Ono mě si vzal taky 3. A my jsme to si počuli, to je 60. A mě to pomoci! Jak já hůl stará, jak já jsem takhle nalečen. 30 let sloužím. Ani jeden tutle tatarský kupec, ani jeden židáček mě nepodpůk. Lopry na lopry jsem napaloval, takový, kdyby se žrali celý svět. 3 gubernátory jsem nezdravil. Ale Antošo, to přece není možný. Ty to zasloužil s naší dcerou, bo tady s máženkou. Ale hodno zasloubit. Se nezbaří tým zasloubit. Teď se všichni podívejte. To je řekl. Šašek. Vy to nejde mi blbců, uchovat už jediný. Takový tajtr, říkají za tvojí honuci. Vidět vrch, vás na tom si teďko někde jede. Roničky cinkají. Ano, chudáka vyhrává prapory vlají. Po celém světě to roznese. Oh, ještě se nejde nějaký škrabák, nějaký pysálek. A vrazí mě do kovéry. Čemu se smějete? Sami sobě se smějete. No já bych ty škrabáky, ty rejpaly, ty liberály zasraný. Já bych je nalával. A jednu kaši došlapat. Masáli, co je to dělá? Co na ně byl? Takovej sralbotka. Sralbotka. Prosím, tačku. Thank you.
Státní taneční soubor Berioska před pohledem do Petrohradu se uvolil za poloviční úvazek. Mám přeprést svůj tanec. Thank you.